fotbalem jsem začínal v 5 letech, přivedl mě k němu otec, začínal jsem ve Spartě Brno na postu stopera a postupně jsem se propracoval až do útoku, kde hraju doteď. Moje další fotbalové kroky mířily do Zbrojovky Brno, kam jsem přestoupil v 16 letech a začal jsem hrát za mladší dorost. Mezi své největší úspěchy řadím, že jsem nastoupil v první lize za Zbrojovku a nominaci do reprezentace U21. Nejvíce vděčím rodině, určitě tátovi, který mě podporuje od začátku mých fotbalových kroků a taky mámě, která mě podporuje. První ročník juniorské ligy hodnotím kladně, je to dobrá průprava pro hráče, kteří se i hned nedostanou do A týmu svých klubů. Můžou se zde připravit na velký fotbal, protože zde nehrají jenom mladší kluci, ale i staří zkušení. Mezi mé přednosti patří určitě síla a rychlost a mezi mé slabiny technika a levá noha. Draste Lig působí, je členem zbrojovácké juniorky, patří k nejstarším hráčům, nebo služebně nejstarším hráčům. V kabině je velice oblíbený, co se týká charakterových vlastností, tak si myslím, že patří k těm nejlepším hráčům. I proto si ho hráči zvolili za kapitána. Je to výbušný hráč, rychlostně velice dobře vybavený, je velice nepříjemný pro obranu soupeře. Věříme, že Jindra Stehlík tou svojí houževnatostí, tou svojí pílí se dokáže prosadit v ligovém mančaftu. Vkročím v pravou nohou na hřiště a povyskočím si do hlavičky. Můj fotbalový vzor je Didier Drogba a můj fotbalový sen je zahrát si v Anglii na Stamford Bridge za klub Chelsea.